Dneska je den čarodějnic, dneska je nás prostě nejvíc. Spoustu malých čarodějnic a čarodějníků v kostýmech přiletělo i na tradiční pálení do Šardic. Obec Šardice opět nachystala tradiční zábavní odpoledne a podvečer pro všechny malé i velké čaroděje a čarodějky. Je dneska 30. dubna, to znamená, že je tady pálení čarodějnic v Šardicích. Jsme za starou školou, kde probíhá, teď právě začal program s Jiřím Hadašem, s kouzelníkem, který bude 2 hodiny a pak zapálíme vatru a upálíme čarodějnici. Myslím si, že děti toho budou mít hodně, protože budou neustále tančit, cvičit. Jirka Hadaš to skutečně s dětmi umí, ale bude tady soutěž o nejhezčí nebo nejkrásnější čarodějnici. Všimli jsme si, že tady máte i hasiče, takže co bude jejím úkolem? No tak hasiči zajišťují vlastně vatru, zapálí vatru a pak prostě budou dohlížet, aby se nám tady něco nechytlo samozřejmě, a pak se budou opíkat špekáčky. A kdo je pořadatelem celé akce? No tak obec Šardice a kulturní komise. Děvčata z kulturní komise se hezky nastrojila, takže co tady dneska mají za úkol? Tak oni dávají dětem lístečky, protože každá maska, každá malá čarodějnice nebo čaroděj obdrží lísteček na občerstvení. Co dobrého děti dostanou? Tak je to tradičně párek v rohlíku a fruko. Pan Jiří Hadaš se svou čarodějkou jsou již osvědčené duo a do Šardice pravidelně vrací. Mají nachystán program plný her, soutěží, zpívání, tancování. Děti jsou v jednom kole. Co se dětem na programu nejvíce líbí? Měli jsme teď s panem Jirkou vystoupení s ponožkami smradlavými. Ten, kdo ji nazbírá do spáru 2, takže vyhraje ty digitální hodinky. A ty jsi vyhrál? Ano. Tohle jsou ty hodinky, které jsem vyhrál. Jsou od Jirkovo kamaráda Maxi Psafíka. A ještě jsme dělali tanečky a ještě jsme je dokonce měli. Dělali se hlava, ramena, kolena, palce, tak ukážeš nám to? Hlava, ramena, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce. Hlava, ramena, palce. Že každý má nějakou nejoblíbenější barvu. Šádi nahoru, pořádně vyjatrej, na hlavu zamíchej, promíchej, domíchej, namíchej, přemíchej, až řeknu teď, hodíme na ten obrázek, teď. A jdem to kouzlit a čarovat. Nachystej si hůlku a čarujete s náma, ruce dopředu a čarujeme. Čáry, máry, fuk, foukněte. A já se podívám, jestli... Ty bláho! Aďo, vážně! Jako vážně! Potlesk pro vás, pro všechny! Vy jste supermani, já se pít... Ale ještě jsme hráli jednu, jak letěli jsme na koštěti a to mě bavilo docela. A ještě... A vyhrál jsem časopis. A jaký časopis o čarodějnicích? Ne, mateři Douška, který byl o Mimoňu. Emičko, ty máš dneska krásný kostým, tak jak jsi se těšila na sled čarodějnic? Moc jsem se těšila. A co jste tady dneska dělali, nebo na co jsi se nejvíce těšila? Na kouzlení a na létání na koštěti. A vyhrála jsi soutěž v létání na koštěti? Ano. A co jsi vyhrála? Časopis. Na co se nejvíce těšíš? Těším se, až se bude upálit čarodějnice. A určitě i na špekáčky, že? Na ty špekáčky se těším nejvíc. Posila přijela i pro hasiče a dokonce i ve svém soukromém hasičském autě. Já jsem dneska přijel na hasičském autě. A ty budeš dneska pomáhat tady hasičům? Mhm. A s čím jim budeš pomáhat? S hasičským autem. No a s čím jim budeš pomáhat? Že budu hůkat. A budeš jim pomáhat třeba hlídat ten oheň, až se tady bude zapalovat? Budu tady pomáhat hlídat oheň. Ještě že hasiči měli takového pomocníka, protože oheň byl opravdu veliký.